Ahojte, ja som Robo a som jeden zo zakladateľov Salašu. Tento rok sme zorganizovali prvé československé preteky v Maroku, ktoré sa volajú Berber Cup. Robil som ich spolu s Českým surfovým zväzom, so Slovenským surfovým zväzom, s Marockou, s Kráľovskou federáciou a s Mamou Afrikou. Chyběla zastávka v Maroku, protože jsme zastánci opravdu československého surfingu v Maroku a tak, jak bývá zvykem, většinou ty české závody dělají lidi, kteří tam žijou, jak je Bali, Srí Lanka, Portugalsko a Francie, tak tady to prostě přímo vybízelo k tomu sem ty lidi dostat, protože samozřejmě Maroko je levná destinace, je to opravdu kousek a velmi to je světová kvalita, takže tady není si na co stěžovat, to vlastně bylo by vlastně hloupost to tady nedělat. Jsem Matyáš, jsem předseda Českého svazu surfingu, který pořádá československý pohár v surfingu. Je to letos 3. ročník. Poprvé máme vlastně na programu toho poháru tady zastávku v Maroku a musím říct, že je to zatím asi nejhezčí zastávka, kterou jsme měli, takže úspěch na všechny strany. Hi everyone, my name is Wael Ergragi. I'm a member of the Royal Moroccan Surfing Federation, and so far conditions have been really nice and good organization so far. Athletes are happy, and I think that this first edition has been a success so far, and I think we're gonna have some more. Well, I think Morocco is a really good destination because it offers a really wide range of waves that you can surf, from beginners to intermediates or advanced surfers also. Like, we also get a lot of professionals that they come to shoot their movies here in the winter because there's still a lot of empty spots, honestly, with quality waves that you can surf just with your mates. Čau, já jsem David. Akorát jsme dojeli český pohár v Maroku. Zdařilo se, byla výhra. Surfování v Maroku je pecka, že jo? Tady jsou samý pravačky, kvůli tomu jsme sem jeli. Doufám, že se ta zastávka udrží. Jo, myslím si, že letos to bylo ultra úspěšný, všichni jsou mega spokojení, organizace super. Jo, velký díky organizátorům. Takže doufám, že se zastávka bude opakovat každý rok. Byla jsem první, bylo to super. Celkem nervózní na začátku, ale vzal jsem neuvěřitelnou vlnu, hezky jsem to zajela a super. Hrozně šťastná a ráda, je to fakt tady nádherné, zorganizované, lidi jsou fajn, prostě super. Hey, hello guys, my name is Samil Wafi, I'm 18 years old. I just get out from my heat, the quarterfinal, it was so fun. Then I love this place, then tomorrow I'm gonna play in the morning the summer final and the final. Then I love so much this place. Ahoj, já se jmenuji Adam Svoboda, jsem reprezentant České republiky v surfingu a zároveň trenér pražského surfového klubu, kde trénuju mladý, říkáme si Young Guns, a to byla moje primární motivace sem do Maroka přijet, protože jsem jich sem přivez asi 12 a všichni tady závodě, je to skvělý. Zároveň bych chtěl dát hrozný props pořadatelům téhle akce, což je Robo ze Salaše a lidi okolo něj, protože znám všechny ty ostatní závody a myslím, že tady ten se zapíše asi jako jeden z nejlepších. Je to tady skvěle zorganizovaný, máme tady skvělý rozhodčí, který tomu dávají skvělou prostě úroveň a je tady skvělý zázemí, kde bydlíme přímo na spotě a celkově mě to tady hrozně baví a doufám, že se tady uvidíme příští rok na budúce. Čo bolo super na tomto ročníku bolo, že sme mali dosť brutálnu podporu od Kráľovskej Marockej federácie, ktorí nám poskytli všetky veci, o ktoré sme ich v podstate požiadali, ale najväčším prínosom bola určite profesionálna porota, ktorá prišla vo veľkom zložení, bolo ich myslím 7. Čo sa týka surfingu CD IFNI, tak sme dosť na juhu oproti tým oblastiam, kde je to very crowded. Takže veľakrát sa stane, že si na line-upe v podstate iba s kamarátmi. Málo kde na svete stane ešte,
že to není tak preplnené, takže tie vlny tu sú stále super kvalitné, je ich tu dosť a není tu pretlak ľudí, takže preto si myslím, že je to jedna z dosť dobrých destinácií si ísť trošku surfovo oddychnúť. Měli by přijít, protože tady je věční léto, není tady vlastně žádná skoro zima, konstantní svel, neskutečné množství pravaček a neskutečné množství point breaků, takže není to úplně beach breaková destinace, takže měl by přijet hlavně za dobrým počasím. Je tady levno, trvá to 4 hodiny z Čech a ta místní komunita je prostě velmi přátelská ke každému, kdo sem přijde, takže nemějte předsudky před Arabama nebo před muslimama. Takovýhle závody, ještě s těma vlnama, co tady jsou, co nám vyšly, tak opravdu v historii československého surfingu podle mě ještě nebyly takhle dobrý závody. Tá organizácia vlastne prebiehala niekoľko mesiacov dopredu, takže sme mali dosť času sa na to pripraviť a dosť času zohnať partnerov a sponzorov, ktorí nám v tomto pomohli. Bez nich by sa určite BBR Cup by sme ho nedokázali spraviť minimálne v takej kvalite, ako sa nám podarilo tento rok. Preto chcem vyzdvihnúť z hlavných sponzorov, ale aj vedľajších sponzorov, všetkých, ktorí nám odovzdali, či už to bola finančná podpora, materiálna podpora, alebo iným spôsobom nám pomohli zorganizovať teda tento event. Vlastně po dohodě s Robem jsme si řekli, že uděláme jednou competition tady v City a jednou competition bude v Imsuan, takže na příští rok byste se mohli těšit do Imsuan, pokud tomu nebude stát nic v cestě, tak se uvidíme v Imsuan na katedrále, která by měla být úplně stejně zavřená pro nás jako tady městská pláž, která vlastně nám umožnila si to tady užít po dobu 5 dnů a vlastně no prostě jsme si to užili. Počasí super, vlny super a myslím si, že má cenu v tom pokračovat dál a že je to projekt, který se určitě stojí za to dělat. Budúci rok chceme pokračovať v tomto projekte a chceme spraviť ďalší ročník. Tak dúfam, že sa nám to podarí a dúfam, že tá účasť, ktorá bola tento rok naozaj bohatá, bude taká istá aj budúci rok, ak nie bohatšia. Takže vás všetkých pozývam už teraz na druhý ročník BBR Cupu, ktorý sa bude konať budúci rok, niekedy o takomto čase. Všetky informácie budeme postupne zverejňovať na našich sociálnych sieťach a iných kanáloch, hlavne na kanáloch salaš.surf, mamaafrika.surf, Czech Surf a SISA, Slovenská nezávislá surfová organizácia. Takže na týchto kanáloch sa dozviete všetky informácie o nadchádzajúcom ročníku BBR Cupu. Ešte raz vám chcem všetkým poďakovať a vidíme sa teda o rok. Čaute.